Barbora Šamparíková. Barbora Šamparíková, herečka, zpěvačka, dobrý večer. Dobrý večer. A kterou jste mohli vidět, pokud jste viděli představení? Já nevím, jak vám číst, oni ho čtou všude jinde. Aj mucha, ale v Americe to čtou jinak. Nevím, jak to čtou v Americe. Není to nějaká Aymusha? Aymusha, ne. Aymucha? Ne, je to Aymucha. Aymucha, což jak název napovídá bez toho i, tak je představení o Alfonzi Muchovi? Ano, je to vlastně multimediální show, na které se podílelo více jak 300 lidí. Ten proces díky COVIDu. Proto to je multimediální. Je to multimediální, protože tam jsou projekce 3D, je tam vlastně spousta hudby, živí muzikanti, tanečníci, zpěváci, plus ještě je tam vlastně promítání. Je to obrovský. A ty jsi na tom byl? Já jsem na tom byl, mně se to moc líbilo a ty tam hraješ... Vlastně, je to vlastně moderní jakoby pojetí o Alfonzu Muchovi, který je vlastně přiblížený mladší generaci tím, že je to udělaný jako komiks, který kreslila primárně Alice Slavíček. A je tam vlastně průchod mladého studenta po Francii, po Paříži, po New Yorku, kdy vlastně on se zamiluje do mladé slečny a tu já tam vlastně, buď tam je na tom plátně, anebo to vlastně zpívám já, ty její party. My si na závěr nám slíbila, že zaspíváš toho písničku, takže ano. Uvidíme intermediálně multimediální záležitost. No a ty do toho hraješ v řadě muzikálů a zaujalo mě, že hraješ v muzikálu, jak se dělá muzikál. No, mě napadlo, že to je docela, víš, že bys nám poradila a my to pak pojedeme dělat kurzy do Ameriky, jak se dělá muzikál. Aha, no to já bych taky jela. Jo? No, tam to jsme hráli v divadle vlastně v Karlíně, hráli jsme to teda zatím jenom, myslím, jednu nebo dvě sezóny. A vlastně tam byl se mnou Martin Písařík, Iva Pazderková. Jede do Brna. Pardon, promiň. Dobře. Jo, takhle. Staré Brno, ale no, to musíš. No a to byla... Šel čurkat. Já vím, on to říkal. Říkal, že půjde. Čurám to dopředu. No ne, takže že si dal, že když si dá pivo, takže musí jít. Chápu. Dobře, máš jenom budu. Děkuju. Promiň, pokračuj. Jak se dělá muzikál? No, to by mě taky zajímalo někdy, ale každopádně tohle byla vlastně hodinové představení primárně pro školy a pro třeba rodiče s dětmi, kdy vlastně jsme takým jakoby autentickým způsobem vlastně předávali informaci, jak teda probíhá, že nejdřív musí sednout nějací lidé, kteří se rozhodnou, koho vlastně do toho představení, nebo co vlastně bude se teprve hrát, pak teda koho tam obsadí. A jak vlastně funguje celý ten proces, než se jde hrát na jeviště s muzikálem. Že probíhají korepetice a další takhle. Věci. A potom se to hraje párkrát a pak to třeba nemá úspěch. No. Pak to třeba stáhnou. To se taky může stát. A tak ty hraješ v řadě muzikálu, dokonce i v divadle Semafor. Ano, tam to je nějaká muzikálová scéna. Tak to je taková spíš operetka. Já tam začínal chodit na muzikály, ale... Aha, tak teď je to operetka. Teď je to operetka. A co tam hraješ? Tak my tam teďka třeba připravujeme teďka, protože pan Suchý na to, že mu je 91 let, tak je naprosto geniální a neuvěřitelný a vlastně neustále píše nový a nový věci a kreslí kostýmy a vymýšlí scénu, pak nám to i režíruje, takže vlastně všecko dělá, nebo ne všecko, ne, ale většinu věcí jako dělá. Jako něco vám přenechá, něco můžete dělat? No on nám potom řekne třeba, co děláme blbě a tak. Jaký on je šéf? On se nedívá, já vím, že jsem se optal, že se na to ne, nekouká, dobře. Je skvělej šéf, tak... Já jsem říkal, že se nedívá. Co? Že jsem říkal, že se nedívá. No. Můžeš být upřímná, skvělej šéf. Skvělej šéf, jo. Tak já si ho hrozně vážím, prostě to je... Kdo ne? To byl vždycky můj sen vlastně hrát v Semaforu. Byli kamarádi s manželem. Prosím? Byli kamarádi s manželem Martiny. No, ano. Tak právě taky. To je prostě jako ikona české historie za mě. To určitě. No a to byl tvůj sen hrát v muzikálech? Protože já vím, že ty jsi chtěla hrát v pohádkách. Nebo... Já jsem chtěla, tak jako já bych hrála všude. Ne, to ne. A oni neposílají ale... scénáře? Cože? Kdo? Oni neposílají do scénářů? Jako mě? No, že jsi říká, že no, jestli se dívá nějaký producent? Ano, dobrý den. Promiň, ty, v těch dvou sviních není tam nějaký místo, nějaká role? Tam je rolí. No, až tak se domluv bude mít krásné, dvě svině. Dobře. Na co jsi se ptal předtím?
Ptal jsem se, jestli chtěla hrát v pohádkách jako malá. Ano, ano, já jsem, protože mám ráda pohádky dodnes a líbí se mi věci se šťastným koncem, tak jsem chtěla hrát v pohádkách. Chtěla jsem hrát, no třeba víly a princezny. Pak mi došlo, že vypadám takhle a že vílu ani princeznu hrát nemůžu. A ještě s tímhle hlasem, tak jsem spíš taková čarodějnice. A to ti někdo řekl, nebo se na to přišlo? To si tak nějak myslím. Ale... Promiň, já myslel, že byl čurkat a on byl gentleman. On byl gentleman. Ale sám si pivo nepřinesl, podívej, jak se dělá za slušňáka. Dobrý. Ty jsi šel jenom pro to vínko. Rozumím, rozumím. No a takže pohádky, hrála jsi někdy nějaký pohádce? Ne, nehrála jsem žádný pohádce. Bohužel ne, ale vlastně, já nevím, tak jako v představení takovým pohádkovým, ale to už je dávno, tak to se vlastně dá považovat, že jsem hrála v pohádce. Jo, tak... A ale ten semafor, to jsou taky takový pohádky někdy. Aha, jo, já nevím, jestli si přijď se podívat. Se začne umlouvat, přemýšlím, jestli to pivo leje do toho vína nebo na bopet. Nic neříkám. Nenechte se rušit, my si tady jenom něco spolu řešíme. Pardon. Ne, že budeš dělat za gorku, ale... Co? Ne. No, k těm pohádkám. A ty jsi k tomu měla od malička, ty jsi byla takový ten třídní šašek, který provokoval a byl komediálně laděný? Já si myslím, že jo, ale... Jo? No, tak taky to byly nějaké... Z čeho jsi měla poznámky? Měla jsem poznámky z nenošení úkolů. Co je, ale to já si myslím každý, ne? Každý. Jsou lidi, kteří třeba famu dělají 8 let. Jo, takhle. Pěti letou. Já jsem takhle dlouho dělala konzervatoř, takže já to chápu. 8 let konzervatoř? A to no je čtyřletá, ne? No je. Jo. Ne, pak... Jsi jako všechno... Ne, ne, počkej, tam je, tam máš 4 roky maturitu, potom máš 2 roky nástavbu na DIS. Pak jsi diplomovaný specialista, když to doděláš. Můžeš učit. Ty máš konzervatoř, že jsi diplomovaná specialistka. No, já právě ještě nejsem diplomovaná specialistka. Já začím tam... Já jsem si to trošku oddálila a teď to tak nějak zároveň před sebou odsouvám, ty zkoušky. A co je za problém, jako vystudovat konzervatoř? No, tak měl jsi někdy hodiny harmonie a ne. Rozboru skladeb? No, já právě jo a zjistila jsem, že mi to jako nejde. Ty neumíš tak... rozebrat harmonii? No a ty umíš rozebrat harmonii? Ne, já nestuduju konzervatoř. No, já jsem taky možná udělala někde chybu. Já myslím, že to zbývá kvůli nějaký nedocházce, nebo? Ne, no. Přílišnému hereckému temperamentu. Ne, já si myslím, že ta nedocházka tak tam nějak jako tak u všech, že s tím počítají trošku. Proto je na to těch 8 let? Já jsem si je takhle jako roztáhla těch 8 let. A to si asi určitě hodně hrála, že jo? Proto si ano, samozřejmě, jo. Večer ty představení byla dlouhá. Náročný, je to dlouhý, pak člověk je unavený. Musí odpočívat do 12 třeba. Je to tak. Jako když jezdíš trolejbusem, to je stejně namáhavý, já vím. No to ježiš. Takže no. Když tam potom přišla, tak oni už končili? Přesně, takže už vlastně nemělo cenu tam chodit. Takže jsi tam přišla v září a potom v červnu? Tak ne, ale... Já bych neprobírala úplně moji docházku na škole. Je co probírat vůbec? Jo, já věřím, že ano. Takže párkrát tam byla. Takhle, kdo tě učil? Na konzervatoři. V Sláně si budeš nějaký profesory znát. Jo, já si to pamatuju, ježišmarja. Měli jsme tam třeba, mě učila paní profesorka Finková, Jemzrová, to jsem měla na zpěv. Mm-hmm. Tak bylo, to se povedlo. To bylo prýma. To bylo prýma. A pak jsme měli, no spoustu pedagogů tam bylo. A všichni skvělí, úžasný, báječný. Za moc jim vděčíš. Moc. Hodně ti toho dali. Ne, jako konzervatoř byla jako super. Tam jediný co, že vlastně je to třeba někdy tak, že máte hodiny jako od 8 od rána, pak jsou třeba 3 hodiny pauzy a pak zase něco až třeba do 8 do večera. A to už se nebyla. Tam právě, no to bylo jak kdy. My jsme se spolužákama, tam je za rohem taková hospůdka. A tak jsme chodili se vzdělávat tam o těch pauzách. Ty ještě pořád přemýšlíš, kde si vzáte na ten hlas? Že by v těch hospůdkách? Ne. To už tak nějak... Ne, prosím tě. A na té základce, cože jsi to teda dělala, ty poznámky jsi říkala, že byly za co? Já jsem, jednou se mi povedla taková věc, že jsme byli na výletě se třídou a já jsem nějak, nevím proč, už si moc nepamatuju proč, ale byla jsem naštvaná na moji třídní paní učitelku, která byla úžasná, ale byla na nás velmi přísná někdy. Ale jako, myslím si, že to bylo správně. Každopádně v tu dobu mě to hrozně štvalo, protože mi bylo asi 14 nebo 13. A
jeli jsme takhle na vejle do botanické zahrady, no a já jsem jí tam začala parodovat. A ne úplně hezky. A ona ještě mluvila slovensky, takže vždycky byla, choď k tabuli, jak to, že to neumíš a takhle. A docela si nás jako podávala. Čeče, my ty Slováky ale parodujeme rádi. Viď? No. Já se nějak lezou na nervy. No. No a tak ona, já jsem parodovala třeba jako půl hodiny. A bylo to docela dlouhý a co ne, neukážu. Já si opravdu přiznám, že už si nepamatuju, co přesně jsem tam dělala, ale parodovala jsem ji docela dlouho. No a paní učitelka celou dobu seděla tam za nějakým tím keřem, za nějakou soškou v té botanické a celou dobu to poslouchala a pak mě tam především a pěkně zjebala. Teda. Vyplísněla se. Nebyla spokojená. Ano. Nebyla spokojená. No tak jsem dostala dvojku schování, že si nevážím třídního kantora. No a tak to tě mohlo nasměrovat k té konzervatoři. No ona právě říkala, že si všimla v tu dobu, jak jsem jako šikovná, takže ta konzervatoř je pro mě výhodou. Čeká, tak ty jsi to měla pojištěný z několika stran, ty jsi i tančila. Já jsem tančila od malička, no. A dobře? Tak vyhrávali jsme nějaký soutěže, ono to bylo docela jakože vlastně vždycky ze školy rovnou na trénink. Jo. Z tréninku na zpívání a pak zase škola. Takže ono to bylo takhle. A proč jsi říkala, že si vzpomínáš, jak jsi tančila, protože se spotila a byla si nešikovné dítě? Já jsem, co jsem ti říkala, že jsem se potila a byla jsem, to jsem mě musela blbě slyšet. Mm-mm. Jako tak, když tancuješ, tak se potíš. Ty jsi teda blbě artikulovala, já jsem slyšel dobře. Aha, dobře, tak... já jsem do dneška jsem nepraktická osoba, že třeba přesně, když tady hnedka jsem si polila tuhle tu věc, když jsem přišla, takže... Blůza. No, šaty. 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 Hm. A to se mi dělo už jako malý, takže... Takže co? No takže prostě jsem nešikovná, no. No to se stane, a potom se to může ztratit. Prosím tě, a co na to rodiče, že půjdeš na konzervatoř s uměleckým směrem? No tak maminka mě vlastně přihlásila, že když na konzervatoři jako neuspěju, tak mě přihlásila na 3 týdny na Českou poštu. A... Jak na Českou poštu? No začala jako jsem jakožto, začala jsem pracovat jakožto brigádnice na 3 týdny v létě na České poště. Ještě před tou konzervatoří? Před tou konzervatoří, aby jsem věděla, co budu dělat, když tam nebudu šikovná. Jakože když bys nechodila třeba na konzervatoř, no. Kde můžeš skončit? No, tak jakože když mi to nepůjde, tak budu dělat tohle, protože z konzervatoře ta maturita, vlastně jako tam už člověk jako všeobecní vzdělání trošku jako nemá. Tam... A jaký to byl zážitek na poště? Velký. V 5 ráno jsem tam byla. Bylo poprý, co jsi takhle vstávala, víš? Jo. Naposledy. Jo. A jezdila jsem s vozíčkem plný té pošty po celých Vinohradech. Bylo asi 40 stupňů a moc jsem si to užívala. A musím říct, jsem hodně nadávala u toho. A navzdory toho bylo tomu strašně si moc. Studovala konzervatoř pro jistotu 8 let? A do dneška nedodělala? No, ano, ale v červnu. Takže ty jsi na poštu? Nechci. Ne. Nechci, protože nechci. Nechci. Já tak to bys neřík. A ty jsi dělala vůbec takovou řadu profesí zajímavých? Já si tě myslím pamatuju, jak se roznášela pivo. Já jsem roznášela pivo, když byl covid, tak jsem roznášela pivo v létě u kaštanu. Tak a dobrý? Tak dobrý, no roznášela jsem pivo a vřevala jsem vepřová klobása a tohle. Bylo to super. Ale snažila jsem se tam právě, abych dostávala dýška, tak jsem nosila aspoň velký výstřih. Nepomohlo to, na Břevnově nedávají velký dýška. A nebo jsem to nosila blbě, nevím. Ne, to bude tím Břevnovem. Jo. Určitě. Ne, dobře. Naprosto spolehlivě. Prosím tě, ty krom toho, že hraješ, zpíváš, aha, tak máš kapelu Živý jukebox. To mě tam zaujalo. Jsem... Jo. A to je o čem? To je vlastně, Živý jukebox hrajeme na přání. Tam vlastně my hrajeme, tam je strašně moc muzikantů. Ano. A jezdíme taky ty jako zábavovky, svatby, různé akce, večírky vánoční a tak. A vlastně hraje tam třeba s Vaškem Tobrmanem, s Honzou Loušarem. A vlastně kluci jsou, já nevím, jestli znáš Václava Tobrmana, ano, ale to je muzikant, který je všude a umí naprosto každou skladbu. Takže vlastně cokoliv, kdokoliv přijde a chce, aby mu někdo něco zahrál, tak Vašek je ten, který to zahraje. A i přesto, že hraje na klavír, tak i pusou umí stvárnit třeba nějaký žestě, jen tak, že se to jako tam zabrouká sám. Jo. Takže pojďte, já si tě můžu objednat třeba Pepa, kdyby si po třetí bral svoji ženu, tak se vás může objednat. No, objednej si nás. A vy přijedete? Když budeme mít čas a tak, tak jo. Jasně, a ještě budete chtít zaplatit. Ano. Tak. A
Kolik? Kolik? Já nevím. Řeší kapelník, to mě se netýká. Dobrý, dobrý. A to je od písničky nebo od vystoupení? To je od vystoupení. Od vystoupení. Hmm. A teď mám nějaký nabídkový list, nějaký meníčko, mi přinesete, já si vyberu, nebo? Můžem ti přinést stránky, tam je meníčko, z kterého si můžeš vybrat. A jinak já si nemůžu vybrat, že bych řekl, zahraj mi něco? No, když, jasně, můžeš. Když takhle, takhle připlatíš, tak hned. Abychom to zkrátili, je něco, co nehrajete? Hele, no nehrajeme, nemáme v oblibě, nebo teda nemá, ježišmarja, nemáme v oblibě, nehrajeme Michala Davida. To jsme tak nějak jako řekli, že hrát nebude. Nemáte v oblibě nebo nehrajete? Nehrajeme Michala Davida. Takže ve silné neoblibě. To jsou velká slova, silná neobliba. Dobře, nehrajete. Nehrajeme Michala Davida. Ano. No a pak ještě kluci taky, že nebudeme hrát kabáty, protože na to je nás málo. A Ortel. To taky nehrajeme. Já čekám, jestli se ten set tam rozšíří ještě. Ne, to jsou tady ty tři máme, jakože to není v našem setlistu. To neumíte zahrát? To neumíme zahrát. Já jsem zrovna takový hezký večer. Víte? To se oslaví. Jsi chtěl zrovna s Míšou. Pohoda taky není nic. Ne. Mešita nic prostě. Ne, blbý. To nevím, jestli to je úplně dobrý jukebox. Ale kolik máte v repertoáru skladeb? Tyjo, přiznám se, že nevím, ale třeba já umím kolem nějakých 350 písniček třeba. To dost. Jakože samozřejmě na něco musí mít texty, protože to už by jsem nepobrala všechno. To by vám stačilo, ne? Na svatbu. A dlouhou, ale. Stačí 50 písniček. V 10 budem zavírat, jako už budou všichni ožralí. Tak ono se slaví od rána, že jo? Jo, takže si možný. No a vedle to ještě děláš šanzon pro 21. století. Já vlastně takhle, já dělám šanzon a to mám svoji kapelu. Ano. A to vlastně hrajeme primárně v Malostranské besedě a už je to 7-8 let, takhle vždycky jednou za 4-5 měsíců. Tak máme tam svůj už repertoár. Že vlastně začínali jsme hrát primárně jako převzatý skladby, právě písně, co zpívala Hana Hegerová, Zuzana Navarová a tak. Ano. A teď už jsou to z větší části naše skladby. Proč 21. století? 21. století to je... Neříkej jenom... že máme 21. století. Máme 21. století. Aha. Ne, tohle byl jenom takový pracovní název na YouTube, když jsme natáčeli jenom takový krátký promo video právě s Vaškem Tobermanem. No a jak se liší šanzon 21. století? Já, když mám ten svůj večer, tak to je prostě jenom šanzonový večer. Dobře, a když máš to 21. století? Tak je to, že to je zpívaný v 21. století? Já no, nevím, takhle. Jako by, já myslel jak třeba, jestli to nejsou šanzony o Instagramu třeba, nebo Ne. To ne, to by mě asi úplně nebavilo. Když potkal jsem tě na Instagramu, že ne? Když potkal jsem tě na Tinderu, byla jsi tak pěkná, nebo... No třeba. To by pro mě byl šanzon 21. století. No, ne, tak tohle nehraju. Ale mohla bych to nabídnout klukům, že... Jakže to bylo, když potkal jsem tě na Tinderu? Já nevím, co mi teďka napadlo. Swipla jsem tě doprava? Já nevím, jak to tam funguje, jestli se swipuje tam nebo tam. Já jsem si to stáhla a pak jsem to smazala. Proč? No, protože tady ty hry mě moc nebaví na telefonu. To není hra. Aha. Aha. Tam si lidi hledají partnery. Aha, vidíš to, no, tak tohle nehraju, no. Ty radši hada. Já radši hada. Na mobilu. No. Jak dlouho jsi to vydržela na tom Tinderu? Já nevím, my jsme si to stáhli na nějakém večírku a screenovali jsme to na televizi a tam jsme vlastně to takhle hodnotili, jako společně. Jsme to se takhle bavili s kamarádama jeden večer. Já jsem to nehrála sama. Ty jsi s kamarádama a hledali jste kluky nebo holky? Já si myslím, že nám to bylo jedno v tu chvíli. No takhle. Že prostě jenom jedeš nějak. A nic asi. Žádný meče nebyl. Ne, nějak jsme to. Už právě proto jsem to potom smazala. A o tom by byl moc hezký šanzon. No, určitě, jo. Tak nějaký napiš. To já právě neumím, takže na to já... Ale navrhnu to, já věřím, že to bude mít úspěch. Já si myslím, že jo. Jak jsme hráli na Tinderu. Všichni mi tam zvali. Já si to příště od tebe strašně rád poslechnu. Já budu moc ráda. Děkuju. Barbora Šampalíková. Děkuju.